Ahoj lidi, vítám vás u Let's Look at Archibald's Adventures, neboli pojďme se podívat na Archibaldova dobrodružství. Let's Look at bude série videí, kde vždycky představím nějakou méně známou hru, nemusí to být vloženě indie, může to být cokoliv, a protože ty víc známý, na ty spíš budu dělat let's play. A Archibald's Adventures je první z těch her, je to česká hra od studia Rake in Grass, tady vidíte napsaný, což je v překladu Hrábě v trávě, a je to v podstatě 2D plošinovka, kde hrajete za tohle Archibalda, který ho vidíte i tady, a jezdíte s ním na skateu po takový laboratoři. Nejdřív se koukneme tady nastavení, můžete si tu nastavit zvuk, hudbu, celou obrazovku a teďka nevím, co je tohle, protože to možná nastavuje, jestli se vám zobrazí při vlastně spuštění tady to intro, který se mi zatím zobrazoval vždycky. Tak pokud to jde vypnout, tak je to dobrý, pokud ne, tak je to blbý, protože vlastně tady to intro, já to takhle můžu projít, tak prostě v podstatě je to o tom, že tady ty tři kámoši jedou k nějaký laboratoři a teďka ten Archibald se rozhodne tam něco přeskočit, ale jak si tam někde skončí uvnitř toho pozemku a dostane se do laboratoře nějakého profesora, kde jsou různý monstra a vy máte za úkol s ním projít hromadu úrovní, jich to asi 200, a jak si se z té laboratoře dostat a i tak nějak to tam trochu dát do pořádku, zachránit to tam. Takže to bylo to intro, to se právě zobrazuje vždycky, když to spustíte, což je otravný a zbytečný, ale možná, že se to dá tady vypnout, to si teďka nejsem jistý. Každopádně, jdeme na samotnou hru asi. Autoři, když se koukneme teda ještě, jo, to jsou klasické titulky a na webu klikat nebudu radši. Takže hra, a vidíte, že tu máte víc, vlastně má tu tři soubory takovýhle levelů. První jsou ty základní původní hra, vidíte, 114 levelů, potom je tu další 49, velký úklid, a potom ještě je tam pro zábavu 16, takže celkově to máme 120, 130, 179, pokud se nepletu, levelů celkově. No, takže myslím, že to je docela dost. Rozhodně, já už jsem teda všechny ty levely prošel, takže prostě vám ukážu nějaký možná tady první a potom třeba nějaký další. Takže dáme si třeba tady pátý level. A takhle ta hra vypadá. Jezdíte tady na tom skateboardu, tady to je checkpoint samozřejmě. Na začátku máte různé nápovědy. A vy v podstatě vtip je v tom, že vy třeba nemůžete takhle vyskočit. Můžete vyskočit, prostě automaticky vyskočíte, když najedete na nějakou překážku, která je takhle jeden blok, jakoby. Můžete přeskočit, ale jinak prostě ovládání je pouze pouze vlastně. Teďka si teda nejsem jistý, tady mělo být něco. Ježiš, teďka jsem to prohrál. No. Ovládání prostě šipkama doleva doprava. Tady nikde ovládání napsaný není. Ale v podstatě vám to tady raději v těch těch, že jo. A já teďka teda jo. V pozdější fázi dostanete takovou bublinu, ale tu zřejmě teďka ještě nemáme. Tu právě můžete, myslím, že mezerníkem aktivovat a s pomocí ní jakoby se dostat na nějaký vyvýšený úrovně, ovládat jí normálně šipkou nahoru, doleva, doprava. Ale toho Archibalda ovládáte jenom doleva, doprava, můžete AD, šipka, doleva, doprava. A teďka třeba nemůžu prostě vyskočit, to on skáče automaticky. No a popravdě řečeno ani nevím, co mám dělat teďka. Zkusíme. Jo. Aha, už jsem si vzpomněl, takže vlastně můžete takhle přeskočit, pokud se rozjedete, tak Archibald sám přeskočí. A jinak teda skáče jenom takhle nahoru. A teďka jsme teda zapli jeden z těch. Teďka jsme potřebovali posunout tuhle bednu, a to nevím, jak se dělá.
Jo, možná, že ji nepotřebujeme posunout. Jo, tady se asi zase potřebujeme rozjet. Já se omlouvám, já jsem to teďka dlouho nehrál, takže... Vidíte teda, že po rozjezdu si můžete skočit a všechno je to takhle automaticky. Tohle chci zapnout. Přejedeme. A poslední. A je to tady. A máme tu bednu a můžeme vyskákat, protože ono vždycky vyskočí jenom o jednu. Jak vidíte. Tak, takhle vypadá vítězná obrazovka. Tak to byl jeden z těch prvních levelů a doufám, že budu pamatovat, jak to ovládat, takže můžeme zkusit. Tady třeba z té pátý sady. Vidíte, že tady jsem zapomněl vlastně říct, že ještě hrajete taky za toho profesora občas, který nemá tu bublinu, kterou byste mohli jakoby přesouvat věci, ale má místo toho na tom jetpacku. S tím teda už lítá ten má nahoru, dolů, doleva, doprava. Má na tom jetpacku takovou přísavku, pomocí který můžete takhle. Ale já teda vůbec nevím, jakoby... Bohužel, co jakoby v těch levelech moc dělat. Některé levely jsou trochu víc akční spíš, že prostě musíte jakoby to správně si načasovat a některé jsou víc logický, to znamená prostě vyřešíte nějaký pucle, jak vlastně to províst. Takže to je dobrý, že vlastně jsou tam obě dva tyhle aspekty. No a já teda teďka absolutně nevím, co se tady má dělat. Tady tu bombu samozřejmě, když hodíte z větší výšky, jak to bouchne. A... sakra. Tak zkusíme znovu. Ježiš. Začínám tu trochu umírat. Pozor, opatrně. Tak tady ten level mě teda nejde, ani mě teda moc nebaví, protože... Tady to bude srovně s tím profesorem levely. Tak já bych nejdřív zkusil možná... Zkusíme tady to. Tady... A, super. Tak tady máme ještě jednu věc. Na začátku jezdíte se skateboardem a tady to je takovej přístroj. Já jsem to úplně zapomněl, že jsou tady ty věci. Že jezdíte v kvěle robotu, který dokáže prorazit stěny a dokáže i chodit nahoru v podstatě a to tím pomocí tohohle háku. Magnetickýho. Tady ale, a vidíte, že máte i ty bublinu, jak jsem říkal, s kterou takhle můžete přesouvat věci. A to tady budeme potřebovat, protože se potřebujeme rozjet, co jsme prorazili tady tu zeď. A pokud teda nad váma je magnet, něco z magnetu, což tady to by mělo být, ale nejde to, tak se můžete tím přitáhnout. Tak. Tady to asi taky prorazíme. Tady to vypadá na teleport, který možná bude takhle. Ne, takhle. To je prostě výstup teleportu, tablet, tady vlastně takhle šipku ukázat. Můžete jinak ovládat i šipkou, jsem to měl říct. Teda myší. Tady máte teleport, tady vám teleport nese. Astra a... Jo, takhle vypadá teda ta magnetická funkce. Zase napovědá. Jo, a můžete s tím i skákat dolů, čím už prorážíte bedny například, nebo prostě cokoliv, co je pod váma. Tak. Tady je nějaký vítr, který nám absolutně nevadí. A možná... A rozhodně vadí, že tu nemáme... tu bednu. Nejsou ty levely horší, těžší, než jsem čekal teda. A právě tady teďka nemůžeme protáhnout tu bednu, protože tady to nám v tom zabraňuje. Nicméně, mám takový pocit, že to bude souviset s tím teleportem. Až na to, že... nevím fakt. Pokneme se, co se děje tady. Tam taky nemůžeme mít. Jo, a vlastně myslím, že i tou bublinou můžete zapínat věci, ale v tomhle případě vám je to k ničemu, jaksi, že? Já se rukou tady si to můžeme uložit. A jo, potřebujeme tu bednu. Potřebujeme tu bednu, nicméně tady je vchod do teleportu. My potřebujeme tu bednu dostat semka, čemuž bychom potřebovali
jednak asi vypnout tamhle tu věc, což nevím jak udělat. A, už možná vím. Možná jsme to měli udělat tu bublinou. Akorát teďka nám tady vadí tady ta. Doufám, že se to teďka ne. Tak, jo, super, tady to tam. Vypadla nám jedna beta, která se nám bude asi hodit. Rychle ji vezmeme. A letíme dolů. Jak jsem tady říkal, vývářem je Rick and Grass, české studio. A distributorem v podstatě hru neseženete třeba na Steamu, ale normálně na jejich stránkách, na stránkách toho vývojáře. Možná i někde jinde ještě, ale na Steamu určitě ne. Tak, tady vidíte, že tady to byla spíš ta akční část, že vlastně musíte tady proskočit, že jo. A tady zase. Jo. To se nezvládl. Takže opravdu levely jsou jak akční, tak logický. Asi jsou tam spíš, nebo víc je tam výrazná ta logická stránka, vzhledem k tomu, že dneska jsou hry akční běžně. Jo, tak tady jsem si zastavovat neměl. Už možná vím, co mám dělat vlastně. Když nad tím tak přemýšlím. A to ještě zkusím jednou. Saka. Omlouvám si, že mi to teďka absolutně nejde. Jo, rychle se přitáhnu. Takže můžete takhle jezdit prostě po magnetickém povrchu. A je to tam. Tak nakonec jsme dali i tenhle level. Co by ještě tak tam mohl hodit. Tady to vypadá, že se jezdíte na skateu a už se to nepamatuju moc. A tady ještě máte vždycky vlastně bonusový level, to jsou ty dva s hvězdičkou. Který jakoby nemusíte dělat k tomu, abyste se dostali dál. Jo. Tak nejezdíte na skateu. Já se ještě kouknu tam, jak bylo to fun. Jo, tak nic. Tak tady to bychom jaké mohli třeba projít. O. Vidíte, že třeba tady je nějaká kytka, ale pokud se nepletu, tak je to čistě dekorační. Že vlastně to žádný účel nemá. Tak, tady něco spustíme. To vypadá jak extrémně lehký. Jo. Tady do toho asi líst nemáme. Pár. Ne. Super, takže checkpoint. Hop. Tohle teda vypadá extrémně jednoduchý, se skoro až divím. Asi nejsou úplně seřezený podle obtížnosti, ale prostě postupně dostáváte různý ty, že hrajete třeba za toho vědce. No a teďka bychom se mohli kouknout tady na to. Nejsem si úplně jistý, jak to bylo, ale předpokládám, že tady ty přišly jakoby, pokud jste měli ten základ, takže jste tady to mohli bezplatně si. Bezplatně. Jo, a tady jste teda na skateu zase. A musíte použít bublinu. Takhle. Jo, a teďka jsem ale já potřebuji nejdřív vlastně bednu, abych se odsaď vůbec dostal, co? Nevím, proč jsem to tam vůbec zavíral. No, to se asi taky bude hodit. Takže někdy taky máte levely, kde musíte projít s bublinou celou tu úroveň a následně, až si to projdete v klidu. Jo, takhle. Aha. No, je to na určitou dobu a musím za tu dobu to tady celý bublin plout. Takže jenom jsem chtěl říct, že pokud jste si tu hru koupili, když jakoby ještě nebyly ty další levely, tak předpokládám, že ty přišly ve formě bezplatného patche. Že si prostě stáhli novou verzi. Sakra. Tak teďka fakt už letíme na závod. A samozřejmě dám odkaz, kde hru koupit na tom oficiálním webu. A taky bych mohl říct, že jsem hru mám ze Score. Kde... Aha. Tak teď jsme si otevřeli východ, nicméně je tam nějaký robot. Jo, to vlastně s tím velkým úklidem, že vy vlastně místo toho, abyste měli za úkol se dostat do dveří, tak se dostanete k robotovi, který jakoby vyčistí tu oblast od monster. No, myslím, že už je to tak nějak všechno, ještě jsme si mohli kouknout na jeden level odsaď.
Jo, tak vidíte, že některé levely jsou opravdu jakoby taky větší. U některých opravdu můžete strávit pár minut, řekněme. Ježíš, tady ty levely jsou na mě moc složitý už teďka. Tak zkusíme tady ten. Tady asi taky musím použít bublinu. Jo, tady to vypadá nadějně. To jsem zrovna nepotřeboval, aby se rozpustilo. Tak, aspoň že tady ten level projde. Checkpointy s bublinou asi nejdou zachytávat. A rychle, ne. Dobrý. Jsem se teda bál, že na sebe. Teďka možná tady půjdu zbytečně, vlastně ani nevím, co hledám. Vidíte, že opravdu ty levely jsou někde rozsáhlý a že můžou být takhle na výšku, na šířku a lítají tu různý monstra. A... Takže hra rozhodně jako zábavná je, ale je samozřejmě na vás, jestli se vám to chce ta cena. Super. Mně se spíš teďka nechce to hrát už, protože... Jo, já už vím, co se tady mám dělat. Haha, dobrý. Tak jsme to museli rozbít, aby jsme se mohli skočit. Takhle. Tak. A tady zase skočíme. Asi už se nám to povede. Rychle. Ježiš. Teďka si vzpomínám, že tam kape ta voda. No takhle nějak vypadají ty levely, já vás tady asi nebudu zatěžovat tím, že to neumím. A jak jsem teda říkal, hru jsem dostal ve skore, pokud jí seženete takhle někde v nějakém časáku třeba, tak myslím, že je to dost dobrý. Pokud ne, tak... Jo, takhle. Skoč, dobrý. Tohle je pár zajímavé. Jinak ta cena... Sakra. To se omlouvám. Ta cena je taková prostě, řekl bych, klasická. Myslím, že to stojí 10 dolarů nebo 15. Tohle nevyšlo. Říkám, taková klasika. A samozřejmě můžete najít plno jiných her ve stejné cenové hladině, který se vám probíhá víc, ale jednak je to česká hra, takže pokud chcete si zahrát něco česky, no tak tady jsem teda něco dělal dřív, než jsem si to rozmyslel. Tak jako je to v pohodě a zvlášť pokud si takhle budete moc někde dostat, tak spíš jakoby, abyste o ní věděli, třeba pokud by někdy byla zase ve skóre, nebo byste někdy měli možnost si ji stáhnout, zahrát, tak abyste věděli, co to vlastně je, protože ono prostě ten popis vám vždycky neřekne všechno, tak právě mě to přestalo bavit, tady skákat. Jak vidíte, tady je někdy lepší si zastavit a rozmyslet se, než něco uděláte, protože na vás potom potrestá, že to musíte jít znova. Checkpointy sice jsou tu opravdu dost blízko, vzhledem k tomu, že ty levely jsou poměrně krátký, ale
ale někdy stejně jde to takový to prostě, že uděláte znova a znova a musíte. Prostě to vyčerpávající. Nicméně hra není nějak obtížná nebo něco, to bych neřekl. Tak teďka se nemůžeme pustit, protože pustit se můžeme pouze pokud letíme, tak jsem nečekal, že mě tady ten týpek sundá. Jsem myslel, že na mě nemůže. Pouze pokud letíme směrem od té stěny, která nás magnetizuje. Těch levelů nevím, jak kolik mi to už zabralo, ale rozhodně jsem si měl dostatek zábavy. Díka především si nemusím vrátit pro ten checkpoint. Protože sakra. Je to fakt, někdy je to fakt takový zákeřný, záludný. Teďka myslím tady tu část, možná ne přímo akční, ale spíš takovou část na přesnost. Zatímco ta logická část zase je taková, že vám to může někdy zamotat hlavu. Takže to nevíte, co s tím. Jo, dobrý. Tak, konečně. Vidíte, tady je nějaká kapalina, nicméně jsou v tom bedny, takže je to zatím bezpečný a za chvíli to asi bezpečný nebude. Takže jednu věnu budu muset vydat. Ty čísla teďka, většinou to znamenalo nějaký tlačítka, co jsme měli zmáčknout v určitým pořadí. A teďka už možná vím teda, co tady vlastně dělat. Musíme nejdřív přesunout tohle. Takhle na půlku. Vidíte teda, že ty kostky můžete posouvat vždycky takhle jakoby o celý políčko nebo o půl políčka. Což je určitě užitečný. A tady se teda nahoru nedostaneme, takže budu muset požít. To jo. Tak to bylo docela zákeřný od té hry, že vás teleportne do takovéhle místnosti. A teďka ještě musím opět použít tyhle ty kvádry. Zřejmě. Jo, tak to asi mohu hodit na sebe, jak to tak vidím. No a zase teďka moc netuším, co vlastně dělat. Když to hodíme na půlku, hodíme to takhle do půlky. S tím se přesuneme sem a teďka jsem to úplně podělal. Jo, ještě že tu máme tady tu rovnu. To bychom mohli takhle projít a vyřešit to. Tak a je to. Jsou furt ty čísla, jak jsem říkal, bude to nějaký něco s tlačítkama, ale jo, tak tam to nedosáhne. Taky vidíte, že to má omezený dosah, tahle paže. Takže opravdu ten level je někdy docela zákeřný. A navrhnutý je prostě tak, abyste ho prošli. A třeba vás trochu potrápil. Ale jak říkám, není to nějak extrémně těžký nebo frustrující. Je to myslím, že tak akorát. Jo, super, super. No a už nás čeká závěrečná část. Jo, tak tady se nemůže, ještě taky, že vlastně se nemůže na tom kovovém rozjet. A za to může přeskočit z jednoho na druhý. Teďka nevím, kam bude střílet, tady ten týpek, jo, tak se jí bychom mohli zůstat. Tak ne. Dobře.
je to fakt takový, že chcete začít mlátit klávesnici nebo do počítače mlátit nějaké obrazovky. No, většinou klávesnici to schytává, že jo. Tak, přeskočíme rychle, sakra. No, super, teďka to je strašně. Jdeme sem, počkáme, až se vystřelí, letíme. Takhle, přesně. Vidíte, že tady musí být přesně takhle, asi. No, teďka se musíme přesunout semka. Jo. No a teď už jedeme do cíle, super. Tak, to by myslím, že z levelu stačilo. Vidíte, že jaká hra dokáže být. Ty bonusové jsou většinou nějaký zapeklitý puclíky. No a to je bylo tak nějak všechno. Tady vidíte ještě nápis verze, je to 1.85 nebo 1. Ne, 1.05F asi. Takže prostě nějak jsem to nepečoval a předpokládám, že tady ty levely jsou všechny, co vyšly. Hra vyšla, pokud se nepletu, i na PSPčko a možná i na mobily. A nejsem si jistý. Dolů do popisku samozřejmě dám odkaz na obchod, kde se hra kupuje, to znamená v podstatě na vývojářský web. No a já děkuji za pozornost, někdy příště, nashledanou.